Souboj o třetí místo druhého turnaje základní části Asus Národní StarCraft ligy, mapa číslo 2 Typhoon Peaks a souboj Devil versus Rikitan, Zerg versus Terran. V pravém spodním rohu je to zelený Zerg, který se dnes hledá, Esuba Devil, a v levém horním rohu není též příliš úspěšný dnes, ale alespoň vede 1-0 červený Terran Praetorina Rikitan. Devilovi nevyšlo to, o čem jsme se tady bavili s Predim, že sází hodně na rychlou expanzi a ten plyn zdržuje. Poté jde dva Evolution Chambery, ale vylámal si na tom zuby už 4x, takže myslím si, že je nejvyšší čas na to, aby začal hrát možná něco jiného, nebo já nevím, v tvé pozici, kdyby zkoušel nějakou strategii 4x prohrál, snažil by se z toho furt držet, nebo by zkoušel zkusit něco jiného? Jsem tak na takovýho názoru, že když to jede jakoby profi hráč, koukám hlavně na taktiky profi hráčů, jinak to ani snad ani nejde. Tak když to jede on, tak si říkám, že to prostě nějak musí, tak dělám to špatně já, tak to zkouším prostě, dokud to nedělám jako on a jednou to prostě musí přijít, jo. Okay, vidět, že Devil s tím stále bojuje, ale možná už se může najít. Každopádně je nejvyšší čas, hrál tady 4 mapy, 4x prohrál a vzhledem k tomu, že na minulém LAN-finále předvedl fantastické hry na 10 mapách, tak je to možná trošku zklamání pro jeho fanoušky a já bych chtěl být samozřejmě nestranný, ale trošku bych to tomu Devilovi přál, přeci jenom Rikitan vyhrál alespoň tu jednu mapu proti Predimu a uvidíme. Každopádně možná se rozhodne hned, možná se rozhodne až po 5 mapách. Mapa Typhoon Peaks, co na ně říkáš? Máš ji rád, nemáš ji rád, je ti to jedno? Mám ji rád, ale ne proti Zergovi. To fast, nebo ta expa normální proti Zergu je tady hrozně těžká, když jde nějaký rouč už, tak je to docela těžký odrazit. Tak uvidíme, no, jak Rikitan se vypořádá s touto mapkou. Staví nám wall. No, celkově ty nové mapy od těch Blizzardů jsou takový hodně otevřený prostě, takový na rychlovku mi připadají. No tak oni jsou na jednu stranu větší, protože většinou jsou pro 4 hráče, ale na druhou stranu jsou pak zas ty expanze hůře bránitelné, což mě jako komentátorovi a divákovi ani příliš nevadí. Jasně no. Blíží se nám 4. minuta, pomalu a listě, Rikitan dokončuje vol, takže vidíš, že se bojí asi nějakých zerglingů. Na tebe tam Devil zkoušel taky ty zerglingy na té první mapě. Jsem taky čekal, no. Jsi mohl trošku bát, že? Přišel jsi tam o sentry. Přesně tak. Ale nakonec pak to dokázal využít. Až když jsem v takovéhle situaci, tak si říkám, ty, tak on snad musí mít málo dron, tak to bude v pohodě, že jo? A je taky těžký, no, tady to. Je to hodně i o psychice, jak si věříte, protože možná spoustu hráčů už by v té hře třetí tvojí s Devilem dávalo good game, ale ty jsi tam s těmi kolosy věřil a nakonec to vyšlo. Ať Devil napíše GG, že už tam se vás chovalí, jo, bál jsem se, co přijdete, jo. No a věnujeme se teď Terran versus Protoss, vypadá to, že můžeme čekat opět mariňáky se siege tanky na straně Rikitana. Oproti tomu tajně doufám, že uvidíme od Devila něco jiného, ale je tady Spike Loader a žádný plyn. Takže Devil to zkouší znova, ale teď ten plyn už konečně rozjíždí. Rikitan se zavoloval, takže též nemá příliš mnoho jednotek. Oba dva hráči se snaží rozestavovat na Typhoon Peaks své výrobní budovy, svoji ekonomiku. Vidíme, že už tam Rikitan sesílá první mýly. Pokud jste přišli k našemu streamu Hitpoint TV právě teď a nečtete naši detailní reportáž na Twitteru nebo na internetových stránkách hitpoint.cz, tak jenom zhrnu výsledky semifinále, kdy dokázal Rikitan vybojovat pouze jednu mapu, s Predim prohrál 1-3 a Devil byl vykořistěn Kusajem 0-3 a teď oba dva tito hráči se snaží bojovat o čest a aspoň o jedno vítězství tady u nás na LAN finále Asus NSL. Rikitan vyhrál na první mapě hlavně díky dropu 1-0, Pawn Red to bylo, a teď jsme na mapě Typhoon Peaks a pomalu o listě se nám akce začíná rozjíždět. Vidíme zde opět mariňáky v podání Rikitana. Ten když má 4, tak se rozhodne vždycky oťuknout. Myslím, že 4 je pěkný počet právě na to, aby dokázal zerského hráče dostat trošku pod tlak. No a na straně Devila zatím nevidím žádné útočné jednotky příliš. Je tam několik zerglingů, pouze sporadicky. Ale jsou tam ty spinecloadery, který samozřejmě se v případě nějakého rychlého puše mariňáků postarají o zlikvidování. No ale podívejme se, tady se tvoří pěkný vol Berexů a Rikitan rozjíždí svoji přirozenou expanzi. Počet harvesterů je stejný, samozřejmě díky mulám na tom může být
Rikitan lépe, ale vypadá to, že o 300 je na tom zerský hráč lépe, takže celkem ticho před bouří. To jo, no teď si tak dívám, tak on vlastně zerský hráč má v tom takhle i výhodu nad všema rasama, pač když by musí toho, nebo aspoň takhle by měl toho využívat, že jo, nějaký Bailing Busty jak takhle, myslím, že by nebylo špatný vůbec, tak ukázal Morrow sám, když hrál, mám pocit, že s Jindrem, jak mu dal 3-0 takhle, a myslím, že to byl třikrát ten Bailing Bust, tak kdyby to Devil předvedl, tak myslím, že by to nebylo na škodu. No, jakmile Rikitan začne mít siege tanky a velké množství marňáků, tak to může být samozřejmě hodně těžké, nicméně siege tanky neuvidíme, protože jsem si nevšiml, že na Factory není Techlap, takže tam budou pouze marňáci z Marodry, možná pouze čistí marňáci. Když se podíváme, tak zatím jich je tam 10. A už se nám staví, ale jsem tam Techlap, takže asi se přidá nějaký ten upgrade, nějaký ten steampack. No a vidíme, jak odpoví zerský hráč. Ten tady zatím pěkně rozšiřuje svůj creep, díky kterému samozřejmě může rozšiřovat svoji vizi. No a Devil stále, kromě spawning poolu, nemá nic, ale natechovává už na lair. Takže asi půjde na mutalisky a půjde zerglink, banelink, mutalisk. Jo, už tady staví spire. Já jsem si vypl production, já se omlouvám. Zatím to je opravdu takové nemastné, neslané na Typhoon Peaks. A těžko říct, co chystá Devil. Je ve velice složité situaci. Rikitan se postaral o krásný vol, opravdu jako z učebnice na Typhoon Peaks předvádí, že může ze svých budov vytvořit opravdu krásnou řadu a zabránit tak nějakému tomu Bailing Bustu, který ovšem ale nepřichází. Devil se chce asi dostat do nějaké velké macro games. Tady staví dvě hečerky. Aby ovšem opět to neprokoučoval, protože když by s velkým počtem marňáků vyšel Rikitan do boje, tak může být zajímavé. A teď opět vidíme dva medivaky plné marňáků. Dokončuje se nám kombat štíty. A teď vidíme Burou v podání Devila, nicméně teď ten drop může opět hodně Devilovi uškodit. Uvidíme, zda se ho všimne. Má zde jednoho zerglinga v levém spodním rohu, dejme tomu. Ještě nemá ani bailing nest teda. Teď ten zergling bude asi klíčový, uvidíme. Ne, tak nakonec to je z jiné strany. A Rikitan už tam pouští do boje svoje nastimované mareňáky. Vypadá to úplně stejně jako na Poundre, kde opět tam s dvěma plnými medivaky se tam snaží Rikitan udělat co největší ekonomickou damage. Teď to ovšem ale stihl zerský hráč zrušit tu svoji expanzi. Teď tam díky Zerglingovi ví přesně, kde se nachází. A tady už číhá solidní bandička mutalisků, která určitě si tam teď brousí zuby na ty mareňáky s medivaky. A nakonec si to Devil rozmyslel. Budou už je téměř dokončeno. A opět otěže zápasu bere do svých rukou Rikitan, který tak ví dobře, že mu to na první mapě vyšlo, takže to zkouší znovu. A Devil opravdu už musí se pokusit o něco jiného, nebo pokusit se prostě nějak zvítězit, protože na tom psychicky určitě nebude vůbec dobře, pokud by prohrál i na této mapě a byl by 0-5. Ale Kita má jenom ty marňáky, kdyby stačilo by Devilovi, aby si udělal pár banelingů, ale teď to nechá. Teď tam nějaké banelingy má, ty mutalisky ovšem ale musí rychle stahovat. A ta kompozice těch jednotek si myslím, že je pro Devila dobrá. Teď záleží na tom, kde se tam ty armády střetnou a samozřejmě jak Rikitan bude dál postupovat v ničení těch expanzí, protože to samozřejmě je pro teranského hráče klíčové. Otravovat a snažit se Zerga držet na co nejméně bázích. Teď tady Rikitan asi objeví Devilovu bázi ukrytou a to to je nepříjemné, ten počet marňáků je opravdu velký. Když se podíváme na Army Supply, tak je to 56 ku 47. Samozřejmě Zerg může namasovat velké množství jednotek během několika okamžiků. Jsou tam další Zerglingové na cestě, konkrétně je 12, dva mutaliskové. Promiň, že ti přerušu, vypadá to na Base Trade od Devila. No, spíše jenom od Devila. Vidíme tady mutalisky, banelingy, ale na to je ještě připraven Rikitan. Má tam tank, ale nemá siege, takže ten bunker padá.
a teď tam budou obnaženi ty dělníci, i když jsou zde nějaké věže, jsou zde nastimovaní mariňáci, ale ty rychle padají. Vidíme, že tam teď opravdu zerský hráč se postaral o velkou damage a ti mariňáci v podání Rikitana se musí rychle stahovat. Běží nastimovaní a tohle si myslím, že pro Devila vypadá dobře. Konečně se mu podařilo to provést správně a Rikitan tam teď trošku dostal za uši, protože šel na tu vzdálenou expanzi do pravého horního rohu a Devil ho vytrestal za tu imobilitu. Určitě, tady to se mu moc nevypadilo, aby se měl šikovně do mariňáků, ale Rikitan to zvládl. Tady to se mu nevyplatilo Rikitanovi, když přišel ještě o ten command center, tak to vypadá hodně blbě pro toho, pro Rikitana. Ale ten počet výrobních budov tady je velký. Vidíme, že přidává se další techlab, takže tam ten počet siege tanků bude růst. Pojďme se podívat na income. Zerský hráč vede, což je logické, ale teď ta levá expanze opět asi dostane za uši. No, Ricky tam to stále má ve své moci, když se nenechá chytnout těmi banelingy a ukočíruje své medivaky proti mutaliskům, tak si myslím, že šanci má. Ten supply limit na obou dvou stranách je velice těsný. Je tady další makrohečery v podání Devila a teď tam ty banelingové se kutálí směrem na ty mariňáky. Ricky tam předvádí, ale krásný spread, nicméně ten počet banelingů je opravdu moc velký a mutaliskové teď dokončují to, co zašli banelingové a myslím si, že tohle by mohla být první výhra pro Devila, i když samozřejmě Ricky se bude snažit možná dělat další porci mariňáků se siege tanky a to už by mohlo zabránit těm banelingům, aby udělali takovou velkou damage. Teď bude důležité, co ty mutaliskové a jak se s tímto harasem vypořádá teranský hráč. Probíhá nám 17. minuta na mapě Typhoon Peaks a Devil tam teď zařezává svoje zerské pařáty Rikitanovi přímo do krku. Vidíme, že padají tam nějaké adony. Nicméně Rikitan ještě stále bojuje se svými mariňáky, kteří mají dvojkové upgradey jak do útoku, tak do obrany, mají steampack, combat štíty, takže jsou opravdu dobře vybaveni. Ale určitě je Devil teď spokojen, protože se mu podařilo zlikvidovat tu expanzi Rikitana, zpozdit tak i jeho ekonomiku, oproti tomu má rozjeté tři báze, takže postupem času by určitě na to měl být lépe a lépe. Uvidíme, jestli hodí Rikitan armory a zkusí nějaké tory proti těm mutaliskům, anebo jestli opravdu bude záležet pouze na jeho mariňácích a sičtancích, ale spíš to vypadá, že zůstane u těch sičtanků. Taky si myslím, když nějaký ten tor by nepřišel vůbec na škodu, proti těm mutaliskům by to byla veliká síla. A z levé strany teď půjde opět drop od Rikitana, který asi může hodně zaškodit tady na té spodní expanzi. Nemá příliš mnoho jednotek. Když Devil se furt nějak snaží, Ricky tam mě připadá nějak dostat už, ale na drony teď tam to nevyslí. Command center asi padne. Takže ta banda mutalisků nakonec asi bude úspěšná a to bude obrovská ztráta pro Rikitana. Ten se tady bude snažit s tím svým dropem něco vymyslet. Vypadá to, že vykosí tady expanzi i s královnou. Ale těch mutalisků je velké množství a vypadá to, že si s nimi už Rikitan nedokáže poradit, ale dnes už jsme viděli několikrát, že opravdu nějaké soudy dopředu jsou marné. Teď ovšem tam jsme viděli opravdu velice smutnou situaci pro teranského hráče, protože si tam na něm smrsli banelingové, takže ten drop asi nebyl příliš efektivní. Teď nám padá i ten medivak. Army supply 86 pro Devila, 66 pro Rikitana. Se podíváme na units lost, tak 7275 ku 7050, takže je to téměř totožné, nicméně ten income je tam stále velký. A už tady vidíme Thora. Wow! Tak zakopaní banelingové, dámy a pánové, to já mám rád, klidně i v neděli odpoledne tady na streamu Hitpoint TV a tohle asi je konec. Tak to byla sladká tečka v podání Devila, nebyl jsem vůbec si vědom toho, že jsou tam zakopaní. Vůbec taky, to překvapilo. Banelingové, ale nakonec díky tomu dokázal Devil vyrovnat na 1-1 a tohle já můžu.